Tak, čau čau. Tak dneska jsem tady s dalším videem. Nebude to teda na Škodovku, tak jak tady vidíte, jak zabírám, ale bude to teda obecně na všechny veterány a youngtimery, protože bude to teda o rádích a o takových starších rádích, které jsou ještě na kazety. Jo, takže bude nám teda dneska o tyhle ty starší rádia a konkrétně o to, jakým způsobem tyhle ty rádia napojit na telefon, pokud teda mají vlastně jenom rádio, kazetu, nemají vlastně přístup na jacka, nemají bluetoothko a nic z moderní vymožeností. Takže jdeme na to. No a jakým způsobem teda na ten telefon to připojit? Tak jedna z možností a taková nejjednodušší, tak je pořídit si speciální kazetu. Tak ta speciální kazeta vypadá takhle. Je to taková kazetka, která ale nemá v sobě pásku. Jo, tady má čtečku. A přes tu čtečku, ona ta kazeta se umí chovat, jako kdyby tam ta páska byla. Takže umí přenášet vlastně zvuk z toho telefonu přes klasický aux, třeba půlkovej. Jo. Přímo vlastně do té kazety. A ta kazeta tady vlastně přes tuhle tu čtečku, tak to umí přenést do toho rádia a chová se to, jako kdybyste měli kazetu. A kvalita, ale musím říct, že si myslím, že je lepší než jakoby z kazety z klasického teda MCčka. Jo, takže jdeme se podívat na to, jak to funguje. Takže zapneme si teda rádio. Tak. Vložíme kazetu. Tak, teď se nám to teda přepnulo. Jo, takže vidíte, že nám hraje kazetka. No a kazetu si připojíme na telefon. Tak, vezmeme kabel a ten si teda připojíme tadyhle na telefon. Tak, teď vám teda řekla kazetka, že můžete připojit. A tady si dám nějakou testovací muziku. Takže vidíte, že nám to krásně hraje. Ovládání je samozřejmě z telefonu. Jo, takže podle toho, co zmáčknete na telefonu, tak na to reaguje kazetka. Jediná nevýhoda je samozřejmě, že vám z toho trčí teda tenhle ten kabel. Jo, ale to je malá daň, takže tady si můžete rovnou šoupnout telefon klesem. Nebo si ho šoupnu do držáku a už si přehráváte. Jo, takže takhle jednoduchý to je a je to teda pouze jedna z možností. Další možnosti si ukážeme příště. Tak jo, tak díky za pozornost, mějte se pěkně a zase příště. Čau.